Čauky, vítejte u nového videa. Dneska je pondělí a jedeme asi po týdnu ke koním. Jo, přesně po týdnu, protože týden pršelo. Takže přesně po týdnu jedeme ke koním. Ukážu vám konečně nového poníka. Máme tam nového poníka. Ale vypadá úplně stejně jak Molly. A Elinka má přesně dneska 25.9. půl roku, 6 měsíců. Kdo viděl rozbalovačku, tak tady je balíček od Kristy, neber mi to zlatičko. Tady je balíček od Kristy a tyhle ty tři věci, nebo vlastně čtyři, ohlavku s vazákem, sprej na rozčesávání a šípky. Dneska použiju u koní, šípky přidám Denči do žrádla, takže to mi tady Elinka do toho šahá. Takže si to dneska beru, no. Ještě beru Lucce tuhle červenou složku, válku, která byla taky v balíčku, je tam pro Lucku, takže konečně uvidíme, co se v této složce nachází. Tak, takovou malou hrstičku ji tam dneska hodíme. Kdybyste chtěli přímo nějaké video, jak připravuju Denči žrádlo, tak mi napište do komentů. Už sedíme v autě a pojedeme, koupili jsme si nové auto Felici, takovou do fialova. Ale ke koním, no, ale není to kombík, takže tam jsou totálně narvané věci a já tady sedím s korbičkou od kočárku. A tady je zlatíčko a tam vpředu ještě jedno místo pro Káju. Ahoj, lásko. Ale víc lidí se tu nevejde, protože jedno místo zabírá tahle krásná korba pro tohle krásného broučka. Co to je? Rozbal to, ať to jde vidět do videa, co tam bylo. To vytvořila pro tebe, takže jí poděkuj. Děkuji. A ukaž to do videa. Dobrá, černé. A koukni se do kamery a řekni, že děkuješ přímo do očí. Ona to říkala do kamery. Aha, jo, je to nadherné úplně. Jo, no. A budu to nosit, je to fakt nadherné. Už pěti. Jo! Leste nahoru. Jde mi zaskočila. Jo, to je krosovec. Berti. A Zuzka z Jerry. Dobrý. Dobrý. Jsou jumpeři. Tady Lucka vede Cindy. Je to tříletá kobylka šetlandského poníka a vypadá stejně jako Molly, akorát má ostříhanou hřívu. Takže to je nový poník u koní. Zatím ještě nic neumí. Cindy. Takže ohlavka dopadla tak, že Denny jí má malou, prostě to tam nezapnu. Takže asi další ohlavka pro Zuzku. Snad ti to nebude vadit, Kristy. Nebo já čtvrtou. Nebo já nevím, co s ní, no. Denčo, máš velkou hlavu, jsi Tyrannosaurus. Jsme na procházce. Tady Kuba. Povídáme si s Kubou o Halloweenu, o tom, co bych chtěl postavit. Já tady vedu dneska Cindy a holky, ale ty nic. Holky jsou tady před náma. Lucka vede Denny, běž Lucko. Lucka vede Denny. Kája jede na Zuzce. Tady jsme potkali čtyři cizí koně. Ježíš, oni čumí. Od Liktě Henslerové, která taky s náma někdy chodí. Jo, ti jsou hezcí. Vlevo kobyla, druhý zleva hřebec, třetí zleva United, na to mám video, a čtvrtý zleva nejstarší Maroko, to už je starouš. A šli jsme tady schválně, aby si naši koně zvykli na cizí koně a pak aby si s nima nic neudělali na výšce. Takže Denča to absolutně neřeší, Zuzka taky ne, Inka taky ne a Cindy taky to neřeší. A Kuba tady stojí a kecá. Takže tady jsou čtyři koně. Lítají tu vedle nás mladouši a starouši. A tady Danielda. Běhají vedle nás. A Lucka vede Cindy. Už jdeme zpátky. Já už tady držím Eju na Denny.
už se vracíme a pojedeme domů. Kuba tady veze Elizabet. Lucka, jeďka jo. Lucka vede Cindy. Kaja jede na Zuzce. A tam Léna. Lucka už si sedla na Cindy a jede kousíček domů. Ale Cindy na ní kašle. Na ní už se asi předtím jezdila, protože má uzdu. Denny už tady papá, no žér. Má tam i šípky, to jsou ty kuličky, které vidíte. Do žera hodíme jim jabka chleba a jdeme domů. Tady je krasavec takový. Má krásný pruh. Tady Zuzka s Denčinou a hlávkou, protože Den je malá. Tam je Inka. Tam je Jerry s Lunou, Molly. A vzadu Bert. Dali jsme jim jablka a chleba. Tady je Cindy, ona se jich bojí. Tady jsou ostatní. Luna, Jerry, Molly tam je. Už jich to je strašně moc. 8 asi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 paníků a kůň. 7 paníků a kůň. Žadenčo. Jo, jasně. Už jedeme teda domů, teďkom jsme vysadili Káju a čekáme, až mi přinese prachy. Takže tímhle bych chtěla ukončit tohle video. Doufám, že se vám líbilo, doufám, že se vám líbí náš nový poník, který vypadá stejně jako Molly a jmenuje se Cindy. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, hoďte tam nějaký komentář a uvidíme se u příštího videa. Čauky!